Takže dámy a pánové, já jsem Atlet. A já jsem Dexter. A my vás tady vítáme u takového speciálu, není to hra žádná, je to podivu tady reálný svět. Právě se nacházíme v Loktě. V Lokti. A máme tady speciální challenge podle názvu, už jste asi poznali. Dexter, řekni nám, co tady máme. Jedná se o extrémně pálivou chili papričku s jménem Bhut Yolokia. Země původu je Indie. A je to považováno za nejpálivější chili papričku v roce 2006. Ty krása, takže bude to docela hardcore. A kolik to má těch jednotek? Milion? To je milion až milion a půl, myslím. Takže to bude to. Přinesli jsme si, máme tady, každý máme rohlíky nen. A máme tady mlíko nerozbalený. Schválně jsme si dali challenge. Jak jste to tady potom bude rozbalovat? No, to je pravda. Já si myslím, že může mít na to. Tak jdem na to, takže já to tady rozbalím. Rozbal to. To si dělá. Moment, začni. Nečuhnej si k tomu, kámo. Jo, to je jak krum to není. Spojí do toho. Vypadá to takhle. Jo, je to strašně malý chili, no. Je to strašně malý. Uprdele. Takže jdem na to, jo. Celou výjimku jsem má. Celou dobu si dám. No. Tak jo, tak 3, 2, 1. Uprdele. O, kurva. Je to horší, než se myslel. Do prdo. A ona je dobrá. Really, nigga? No. Do prdo. Už to polko. Dáš píču. Tak to je jiný. To už to spolknul. Já ne, jo. To se posadej, vole. Tak. Kámo? Tak. Já mám přece jasné své cíle. To jde ven, jo? No. A jdu pro rohlík, bo. No, co děláš? Tak to vyhozuji. Kurva. Do prdela. Do prdela. Teď to teprve začíná. Já mám bratři. Dělej, odpíšlej to do prdela. Pojď to tady rozdělat, vole. To píče. Tady to, hej to rozdělej. Hele, už? A já jsem piči. Jo. Kurva, do prdele. On to začíná trpět v cepi. To je na chlup. Není to v pohodě, vole. Můžeme říct, že to přestane, do prdele. Do prdele. Vlejme ještě, do prdele, to je celý, já se to nechci, až se mi vylej. Pojďte celý, do prdele. Počkej, otevře to víc, vole. Pohřebák je. To není vůbec dobrý, vole. Tady jsou pop. Já jdu pro. Chceš ještě? To jsem si říkal, co je rohlík, to si dáš, prdele. Půlku. Lidi, tak to, na to srte, vole, na tohleto.
fakt nedoporučuju to pít široko. Vole, to je fakt jak střepy, hej. Lidi, pokud se chcete zesrat nekonečně. Ježiš, ale kdy už to představím, ale. Na chvilku. To prdele. Taky tě to bolí úplně tady. Co tam děláte, bávo, nepřelej záplou do prdele. A jo. A, byl, je. No. Tady. Ne, tady, vole. Pičo, tak to ne. Hej, ale tak to je hodně velký extrém. Já jsem myslel, že atlet je srab a že to nepálí, ale... Ono po tom líku to vždycky chvilku přestane a potom se to zase vrátí. Hej, já mám nespoň. Do piči. Hej, můžeš mi říct, jak dlouho tady budeme politovat? Jsi vole ještě ten? Sedíme, to není možný. To je kurva. Nope. Kurve. Už je to lepší, ale hoši. Já už jsem půl štění. Pokud to vidí moje máma, tak se omlouvám, že mu jen zprostě, ale to ne. Čo, já to mlíko, mě to nepomáhá vůbec, vole. Tak jo, dej. Opravdu. To máte pocit, jak kdybyste byli v nějaký poušti. Ale jenom vevnitř, prostě ty vole. Hele, víš, co pomáhá? Nadechuj. Jo, jasně. Do piči, tak to ne. Zase už se ozvala, vole. Ty kurvo. Lidi, já už do toho nikdy nejdu, hej. Pičo, kdyby se to teď nahrálo, tak já nevím. Ty myslíš, že jsem drsňák, ale kurva. Jako lidi. Tady na to serte, fakt. Serte na to. Boot jo, loky. A to ještě vem si tam nejpálit, víš. Hej, prvole. Nějaký skurvenej ghost reaper, vole. Co to nepálí? Jebe ti? Já musím jít ticho teď. Pálí dneska. To prdlo. Nedržu, můj se. Tam jen. Nehudí to na ta fakci, vole. Lidi, víte co? Já vám to napodobím. Teď vy si dáte mlíko do pusy. Ty nám to jako kdybyste nic neměli. A potom už je to... Ale cítím, že už jako pomalu ustupuje. No lidi, tak takhle to dopadá. Ale z začátku já jsem fakt chtěl blejt, mě to úplně... Jo, hej, no. Lidi, pokud máte slabý žaludek, tak vám garantuju, že se tady zabléte. Neli pocerete doma. No prdele, tak to bylo. Ono se tu vrací zase, kurva. Já to cítím, pochu budeš se rád střepit, říkám. Ale dobrý už. No, dobrý, jako. Palí mi držka. Tak ale už to není tak strašný. Tamhle ty týpci zase nás koukají z mostu. Hej, ale musím vám říct, že pokud máte rýmu, tak už ji mít nebudete. Pokud máte pičo. Zácpu, tak už mít nebude. A právě to zdraví na srdce, no. Jo? Já myslím, že spíš toho palí držka hlavně, ne srdce, ne. Jo. Jo, myslím si, že... Jenom patru mě palí. Jo, no. To prdele, vole, jako kolik jich tam ještě je, pro boha. Já si říkám, to si zasadím doma, budu to pěstovat. Já si myslím, že jsme to docela zvládli.
Sice jsme se tady mám u toho rozbrečili. Ale myslím si, že jsme to docela zvládli, takže kolik máme? 30? 130. Lajků? Jo, asi by to mělo mít 30 lajků. To by mělo být. Nebo už nikdy nejdu do takových člověk. Radši dáme 30, nebudem maximalizovat. Já možná říkal, že máme zkoušet šum stromy, nebo se ne. No to už je. No to už jo, ty vole. Ne. No musí tam být aspoň 30 lajků, nebo... 30, no dejme tomu 30-40. Nebo s challengema končíme. My skončíme challengema určitě. Ale jestli tam bude 30-40, tak se v budoucnosti. Pokud tam bude 50 lajků, ne. Pokud tam bude 50 lajků, no. Tak v budoucnu čekejte něco podobného. Za 50 lajků koupím tu... Co? Tu tri... Víš co ne, myslím? Tu. Tri maga, jo, ne, jo. Hej, nejpálivnější... Ne. Za 50 lajků... Ale tu si dáš sám, já tě tady budu za 50 lajků dáme... Ne, za 50 lajků dáme nejpálivější papričku. Ne. Takže tak, lidi, mějte se. Dexter, rozduď se. Ahoj, mějte se pěkně, děkuji. A mějte se a čus. Čus. Ahoj.